Teďka bude strašidelná snídaně. To připomíná Scary Movie. Strašidelná? No, se pojď podívat. Jdeš tam ty vrahy. Ne. Jo, tohle. Jo, to myslíš jako toho z řízkotu. Dáme si takový rychlý recept na pečovou krkovici s bramborem, který jsme včera zkoušeli poprvé. A vzhledem k tomu, že potřebovat velké množství krkovice tady, tak si ho děláme znovu dneska a říkám si, že nám to chutnalo, tak to rovnou i ukážu do vlogu. Tohle je asi 5 brambor, který jsem oloupala a pokrájela na tenký pátky. Osolit, opepřit. Všimněte si mé poruchané panenky. Jsem jí schudila. Oplakala jsem jí chuděru. Bylo by lepší mít samozřejmě normální mlýnek na pepř, ale to teďka tady nevedeme. Pepř je totiž tady prokletej. Mlýnek se nám rozbil, pepřinka taky se rozbila. No, pepřinku si rozbila ty. A mlýnek se taky rozbila já. Ne, mlýnek se rozbil sám. Mlýnek se rozbil ty. K tomu teda ještě přihodím česnek. Asi takové množství, není potřeba to loupat a zasypu to rozmarínem. Krkovice taky vzít, osolit, opepřit z obou stran a zasypat rozmarínem. Ty vole, zase jsem to schodila. Zase! No, jsou nestabilní, mají velkou hlavu. Tak to zasypu, podlejt vodou a dát do trouby předhřátý na 200 stupňů, přibližně 30 minut. Dobrou chuť. Kysu, vysvětlíš mi to? Pomáháš, Kysko? Nebo nepomáháš? Pust to tam. Jsem zvědala, jak to bude pokračovat. A tak on tady ten... Three years ago. By vás zajímalo, jak se dokážeme vejít do bytu 30-metrovýho s postelí a gaučem. Tak tohle to není postel. Tohle to je japonská tatami. Společně s futonem. To znamená, že pod prostíráním, teda prostíráním, pod povlečením je futon. Pod futonem tatami. A ty tatami nejsou v celku, jsou takhle v půlce rozdělený. A dá se to dát na sebe. Takže jsme mysleli takovou jako nejjednodušší taktiku. I když není úplně nejkrásnější, ale je to nejjednodušší taktika. Takhle překlopíme futon i s povlečením přes. A pak jenom vezmeme to jedno tatami a natáhneme to na to druhý tatami. A máme z toho takový jako pologauč. Ono se to dá dělat i hezčí. Dělali jsme to předtím hezčí, že jsme to koupili obráceně. A že jsme to tam přetahovali a bylo to fakt jako hezký gauč. Ale tady to je nejjednodušší varianta, jak to udělat fakt jako do 3 minut. Máme klid. Se to nevypadá úplně srovnaně, ale hned je tady mnohem víc místa. Polštář peřinu dáme jenom prostě na bok. Tady to je ten mamkovský polštář, který jenom takhle jako přehodíme a ono to vypadá trošku jako takový, trošku jako takový starý gauč. A dá se na tom sedět v pohodě. Hlavně to místo, s kterým můžeme pohybovat, je naprosto boží. Jsme teďka na vaření zamlouvají tyhle ty olivový oleje z Lidlu s různýma příchutěma. Tohle je konkrétně provencalský koření, ale mají třeba ještě myslím, že bazalkový a ještě něco, možná i chili, ale potom to v podstatě jenom nastříkám na zeleninu, chtěla jsem říct ovoce, ale na to určitě ne, to nestříkám, a maso. A sice bych si to dovedla představit, že by to víc prášilo, nedělám, ono to dělá jako i čůrky, koukejte, jo. Ale potom to nepromíchám a je to už mírně ochucený a je to fajn, takže za mě chytrý, dobrý. Líbí se ti to? Vypadá to hustě docela. Jo, je to pěkný. Jsem si říkala, že si tam nevejde. Jak jsi to kupoval? No, kupoval jsem to normálně, to 90 cm a 180 cm. Dobrý, no. To je pěkný. Moc krásný, no. Vylepšilo ten stůl. Já jsem tak to můj učitel úžasně vyřešil. Samozřejmě, že mě to úplně nenadchlo, ale tak jako, OK. Tvrdí se to nezmuchla, že tenhle stůl stejně nechce. Lásko, vypadá to hrozně, to přece nedá vůbec smysl, že si koupíš 90 cm podložku na 80 cm. Protože prostě hezkou 80 cm, a já jsem hezkou 80 cm udělal, jsem nenašel. Našel jsem až tuhle. To postřihneme, ty nakrýš, tady 20 kousek. Ty se víš... Ty nechceš být, já. Tu kočku zabiju. Slyším nějaký křupání, on říká, nějakého brouka snědla. Říkám, to znělo fakt jako hodně tvrdý brouk. No a pak se podívám, co kousala a byla to tahle micro SD karta. Ani upřímně nevím, co na ní bylo. Chtěli jsme ji použít na Everku. Zabiju tu kočku. Bože, jako by nestačily kabely. Už i karty musíme schovávat. A nejlepší je, že dostane sprda. A stejně potom tady leží, jako by se nechumelilo. Proč to udělala? Komu tím prospěješ? Komu? Jsme až dneska sundali ozdobičky ze stromečku. A sundali jsme i evidentně jehličí ze stromečku. Ach jo, jsme ho se zabili, chudáka. To byla naše společná práce.
No, tak dorazil to Nino Kuni, co jsem včera při premiéře zmiňovala. A dokonce i žiju, tak je to dobrý. On za to vzal poměrně sportovně. Byl překvapený, že taková hra vůbec asi je, si spíš myslím. Tak jo. Návod. Je ta hra teda v angličtině, jo, takže bohužel česká varianta neexistuje. Ale nevypadá to nějak extra složitě. Stránek je pár. Mělo by to trvat 30 minut, tak uvidíme, jestli to je reálný. Ale jo, super. Je to cute. Ukám herní plán. Budete si stavět své vlastní království. Je to takový malinkatý, to je fakt jako takový mini herní plán. Pár kartiček. Tady je Even. Tady je Humble Bazaar, takže to jsou lokality a zdá se postavy, buď možná ještě s familiarama. Vypadá to strašně hezky. K tomu kostky, klasika. Je to potom nějaké asi pitlíky na přerozdělení. A nesmíme zapomenout na postavičky, které nejsou extra detailní, nějak extra krásný, ale myslím si, že když třeba to jednou vybarvíme, tak to bude super. Co říkáš na ty figurky? Hezký, já jsem právě moc jako extra nelíbily. No, nejsou moc detailní. Tak co hrem? Ní, to tady musí být jenom... Jenom to tady musí být. Pro 1 až 4 hráče, to si můžeš zahrát sám, baby. OK, 1 až 4. Co se mnou nechce hrát? Nechce se mnou nic hrát. No, je smutný. Ty děláme cuketový pici. V podstatě to je teda četová omáčka, co běží nám na pizzu. Olivy a kousky mocely, který nám zapíc. Tadá, trošku se mi to zamlžilo, ale vypadá to náramně. A tady vedle se testuje nový ovladač na Switch. Tady teda jako vizuálně nic moc, ale když se sem hraje dobře, zkouší Monster Huntera. Teda respektive vypadá to, že si počíte teda meníčka. Konečně nějaká akce. Asi umřeš. Ne, dobrý. Dobrý. A tohle docela... taky dobrý. A to ještě není všechno, co jsem tohle chtěl dát. Ape Escape, Breath of Fire. Ano, hlavně ty Buster Groove. Hlavně ty Buster Groove, to jsou bože. Driver 1-2. To je ta nějaká mlátička. Final Fantasy Tactics. Aha. Soul Reaver, můj oblíbený. MDKčko. To neznáš, ne MDKčko? Ne, to je jako nějaký pokračování. Ne, to je první díl. Parasite Eve. Parasite Eve. Populousy. Tvá kypecka. Ty. Silent Hill. No tak to znám. Soul Blady. To neznám. To nezná. Neznám. To je lepší než Tekken. How dare you? Suikoden. 1-2. Tekken 2. Tekken 3. Pak je tady ten normální Tekken, co tam byl původně. Ale tady tenhle ten je to, ten lepší. Tenchu. 1-2. Vagrant Story. Excellent Years. Tím všechno. Ale ještě tam něco bude, neboj. Nebojím se, že bys tam ještě něco nadspal. Ty mi chceš tvrdit, že tohle je lepší než Tekken? Jo. Promiň, ale ne. Poslední dobou mě trošku trápí technický problém při natáčení. Teďka jsem se snažila natočit Eternal Call, což je video mezi 10, 10, 2. To bych měla něco na Final Fantasy úterý, tak musím se snažit něco aspoň u přichystaného, kdybych náhodou se nedostala k točení. No a krom toho, že teda jsem zjistila, že Everka najednou prostě nefunguje zvuk, ona zaznamená obraz, ale nezaznamená zvuk, což bude muset na to přijít, čím to dělá. Protože když jsme dělali první testovací natáčení, tak bylo všechno naprosto v pohodě. Dělám to teda přes Petr, ale najednou teďka to nefunguje tak, jak by mělo. Takže se zaznamená obraz, nikoli zvuk, což je u let's playu tak jako na pet, to se nedá takhle jako úplně let's playovat. No a teďka druhá záležitost. Řekla jsem si, OK, prdím na Averku, udělám to po staru, úvodní video by nemělo být blokovaný. Ale jsem v polovině videa, komentuju to tady na kameru a najednou mi PlayStation, ten starý, podotýkám, z něčeho něco si jmenuje disk. Prostě ho vystrčí, že ho nechce a nejde tam zatrčit zpátky. Což jsem si všimla, že tohle je potíž už dlouhodobější, ne že by mi to vystrkávalo to CDčko, ale občas mi ho nechce vyndat ven, jo, že přes ten čudlík. Nedokážu vyndat disk, aniž bych ho vytáhla přes prostě nastavení v PlayStation, že si tam prostě nevrne options a vytáhnu automaticky. Takže to, že mi to v polovině
samou sobě vypevnul to CDčko a samozřejmě se přestalo točit, tak to byla čára přes rozpočet druhá, takže teďka na pozadí mi tady běží ještě jednou to video, jenom aby se mi to nahrálo, abych to mohla potom nějakým způsobem spojit. No prostě, paráda, co jiného dělat v jednu hodinu ráno. No, ale jinak dobrý. Třeba jsem spotřebovat lilek a kuřecí maso, tak bylo jasný, že se bude dělat dneska kuřecí curry. A nemáme už na co koukat, takže jdeme. Disenchantment. Vyrážím pro Horizon Zero Dawn deskovku, která sice jako v recenzích není na tom úplně nejlíp, ale byla v akci. Byla v akci v X-Zonu za asi 1900 a já tam měla ještě... Jsi mi to zakázal. Ano. A naštěstí... Nemám si dělat, co chce. Přesně tak. Naštěstí si můžu dělat ještě stále, co chci. Takže... Nesmíš. Takže jsem to i tak pořídila. A navíc ještě jsem na to použila kredity, takže to stojí 1800 něco, 1808 korun. A to už zase si vyplatí už jenom kvůli těm hezkým figurkám uvnitř a prostě jdu. A pro je to strašná povodně. Říkají to v recenzi. Říkají to v recenzi. No. Takže mají pravdu. Podíváme se rovnou dovnitř. Trošku mě mrzí, Horizon budu otvírat hnedka. A to This War of Mine jsme tam stále válí v alobalu, teda v alobalu, v celofánu. Ale to nevadí. Na tohle se podíváme, protože chci vidět ty hezký figurky uvnitř. Přemýšlela jsem, že bych dělala nějaký jako ukázky na Instač toho, co je uvnitř, jak se to třeba hraje nějaký jednoduchý vysvětlení pravidel. Takový jako představovačky těch her na Instač, ale docela by mě zajímalo, co byste si v takovém videu jakože představovali. Ukázání, co je uvnitř, nebo i nějakou hru, nějaký pravidla základní vysvětlení. Dejte mi vidět, jestli vůbec něco takového chcete vidět. Tak tohle to vypadá na pořádně dlouhý návod. Jo, to nebudeme hrát jen tak, jako 50 stran návodu. Jako, co ního dělat teďka v lockdownu, že jo, ale já vůbec necítím, že je lockdown. Mně přijde, že furt stejně nemáme čas jako předtím. Tady jsou roboti a nějaký místa. Tyhle ty body nepoznávám. To je asi herní plocha. Znamená, že ježiš, se mi to tady teďka rozpadlo. Ho, tohle to jsem přesně chtěla vidět. Tady jsou jednotlivý monstra. Teď jsem nesnášela, než jsem pochopila, jak se tady ty porážej. Tady postavy a hromada karet. Jako, hele, normálně to stojí 2500 tahle ta hra, jo? Kvůli tomu, že to má asi nějaký dražší komponenty, plus asi započítává se, že to je známá značka. Ale já jsem to měla v té akci, co X-Zone měl takovou tu jednorázovou vždycky, že občas na jeden den něco zlevní, takže to stálo 1999. A ještě k tomu, protože jsem věrný zákazník, tak jsem tam měl nějaký body. Znamená, že jsem to skrouhla na nějakých 1808 nebo tak něco, prostě fakt jako celkem už ucházející částku. Navíc jsem to brala přes plnou peněženku, takže ještě nějaký cashback tam bude podle mě nějakých 40 korun. Takže já myslím, že jsem ušetřila, jak jen to šlo. To je takhle spojený, já jsem čekala. Tady po tím další monster, jako těch figurek je tam hodně, proto je podle mě ta částka vyšší za tuhle hru. Ty kráso. Hezky pěkně. Já za to, kdybyste viděl, tam je hromada figurek animáků. Je to hezký, ale když to třeba srovnáš s Rising Sunem, tak Rising Sun je úplně na jiný úrovni, ale není to špatný, to rozhodně ne. Ale než se naučíme pravidla lásko, tak se úplně děsím, kdy si to zahrajeme. Jsem to nechce ani vybalovat vždycky z těch celofánů, když to nejdu hnedka hrát. Mně mi to líto trošku. Je to krásný, mně se to líbí takhle. Tohle je naprosto geniální pochutina. Feferonky, kozí rohy, nakládaný v oleji a vycpaný sýrem, ale naprosto perfektní. Ještě mají variantu černých paprik, ale ty by v porovnání s tímhle vůbec nechutnají. A tady jsou naprosto skvělý boží. Musím nějakým způsobem vymyslet, jak si to moc udělat doma. Ale tohle prodáje v Kauflandu, je to naprosto pecka. Konečně jsem se mentálně připravila na to, že rozjedu novou hru velkou na Switchi. A budu dokonce na televizi hrát na Switchi, což je nezvyklý. Takže využiju tenhle ten nemoc pěkný ovladač. Ten Monster Hunter bude hezčí. Nebude, protože ho nekoupíš. Když budeme mít dva ovládače na Switchi. Protože tenhle je tvůj a ten druhý bude můj. Ne. Což budeme chtít dát něco spolu. Nevidím přes tvůj zadek.
Já si chci zahrát Bravely Default, ne, ty jo. Taky pohádkový a Final Fantasy like. Tak tohle z toho bude jako hlavní dvojice záporáků. Takový raketáci. Blondětý. No jako hrami řekl, že se mám uložit předtím, ale... Koral, Emperor... Hold bude trošku nad moje síly, ani se netrefuju. Ale zkusíme aspoň Tundrem. Ale najednou ráno mi sejmu něco nější postavu. Ok, on se do... Ten mě zabije. Ten mě zabije úplně. Absorb magical damage, super. Ale tento mise. Jdem se asi... Oh. Jako moje maximální HPčka jsou kolem 200-300, jo, takže když mi dá za tisícovku, je to docela silnej bossák. To není bossák, monstrák. Operace starého PlayStationu. Když nepadá tak zaprášený, tak to aspoň je taková vstuda. Proč? Prostarý. Jo. Jediný, jako on furt funguje, až na to, že mi teda vystrikuje CDčka ven, no. Takže se na něm Honza trénuje svoje mechanické skills. To je docela strašidelný koukat na vnitřnosti PlayStationu, doufám, že to dá, že se dohromady. Nevím, už si nepamatuju ten boč. Tak jako vidím. Použiješ foťák, použiješ YouTube videonávod, ale to pak to není zase tak složitý. Jaký foťák? No tady, když si fotíš, jakoby kde ty jednotlivý části byly, že jo? Vymoženosti, moderní doby. Tak už to zvedni. No já to nechci zvedat, já si chci vidět v tom návodu, jak se to zvedá, protože to může to něco držet a pak to nechci utrhnout, že jo? Ok, tak tě nechám prostě. Taky jsem zvědavá, jestli ten PlayStation bude fungovat po tvém zásahu odborném. Jedna věc se ovšem nepodařilo zcela opravit. A to je, že PlayStation nevydává disky zpátky ven. Nevadí, tak jako pročistil se, ale ta hlavní závada, že sám od sebe prostě disk nedá, jedině je vystrčením buď takovým manuálně. Vlastně chceš nejdřív vyndat, než tam začneš strkat. Nebo že se dá vynutit vysunutí přímo jakoby z PlayStationu ze hry, ale ne prostě tímhle čudlíkem, který je celý porouchaný. A... To se ještě uvidí. Já jsem ještě nevyčerpal všechny možnosti. To ještě s tím budeš něco dělat, jo? Jo. Tak dlouho do toho škoural. Ach, uškoural. Já jsem to opravil. To je to úplně jednoduchý, tam se jenom do, jakoby toho mindboardu se musí dotýkat takový plíšek. Mm-hmm. Já jsem si furt myslel, že tyhle ty tlačítka se musí nějak jako nějak mačkat, že tam spět. A pak jsem si všiml, že ani tohle se nemačká, funguje to. A mezi tím, co jsem ještě teda koukal na 20 000 videí, tak to, tak jsem zjistil, že tady tohle ten píšek tam byl jenom blbě vohlej dolů a nedotýká se toho tý desky, že toho mindboardu. Ne. Takže jsem ho jenom vzal a se ho vohnul ten píšek. Tada! Probíhá ještě operace zvětšení disku na pročku, abych nemusela věčně umazávat Honzovy hry. A tady jsme nainstalovali panáčkův dodatek, co jsem dostala tenkrát ještě na PS4, abych mohla stříkat USBčka do Alguja. Všechno funguje na tom mnohem líp. Všechno na tom Prey funguje mnohem líp, tak děkuji. Prey. Teď jsem to opravil, všechno ten jig button. Jo, vlastně, no to už jsme, to už jsem ukázala včera. Mimo ta ještě svou linku. No a tady uvidíme, jestli se to rozešlape. Tady by mě to docela mrzelo. Jenom tam se nainstalovat všechny hry. Všechny hry. Co by já to neměl šlapat? Nevím, třeba save, jestli si někde nekorupkne cestou. Změnila jsem si avatar na PSN-ku, nejvíc cute. On se říká, že je taková divoká a retardovaná. Krásný mede, že? Ještě štěstí, že to dorazilo dneska. Je taková menší pravděpodobnost, že mě můj zabije. No, přiznám se, že jsem čekala, že to bude aspoň nějaká krabička, nejenom takhle sbírka karet. OK, ale tak... Chocobo Dungeons. Čikoru. Tohle to bylo jenom jako, že to bylo v akci a potřeba jsem na dopravu zdarma. A hlavně je tohle, lásko. Hezký omede, že? Pojď sem, moje ženo. Ty kdo máš tu pánosti? Nám, a vlastně i tobě spíš, aby si už nehrál na tom mobilu. Že Honza teďka strašně závislá. Tyhle, to je docela kurně. To je velký. To je hodně velký. Dneska jsem fakt neodhadla velikosti, tohle jsem myslela, že bude mnohem menší.
A tohle, to, co jsem kupovala sobě, jsem si myslela, že bude mnohem větší. Ty kráso! Tak to je největší krabice, co snad máme, tyjo, tak je i na výšku, co? Ano, skvělý Vicky. Tak si tady vybaluju karetní hru Chocobos Dungeon Monsters. Jo, což je opravdu taková jako krabička skoro od karet. A její obsah, karty, který musím uznat, že jsou fakt jako povedený, co se týče toho vzhledu, protože jsou tam monstra, anebo no, v podstatě monstra z Final Fantasy, Behemoth, Moogle, i když Moogle se mi nejde přes jazyk, že to je monstrum, co tohle krucinál. Ale vtipný je, že další obsah, už jenom tohle, a to jsou prosím pěkně návody. To je jeden návod za každý světový jazyk, jo? Španělština, italština, němčina, francouzština, japonština a angličtina. Takže v podstatě polovina toho balení jsou návody a druhá polovina je takhle pár karet. Se na to zvedavá, teda jak se to bude hrát, má to být blbý je 3-5 hráčů, to nevím teďka, když se ženeme třetího hráče, Juki, přidáš se? No by stejně s náma chtěla hrát, kdyby mohla, tak s náma hraje, že Juki? Že jo. No a má to mít 10-15 minut, no to se nedívím, když to má 10 karet všeho všude. I, hele, už mi to leze ven, už mi to, tak ukáž, Tomberry, Marlboro, kaktus, zbytečně moc návodů. A je to malinkatý, no, se na to zvedavá. Jsem trochu zmatená, jsem teďka projela všechny ty karty. A podle návodu by tam měl být ještě Fat Chocobo a normální Chocobo. A já tady prostě za boha nemůžu najít. To jsou prostě jenom vždycky po 4 kartách tady těch Moogle, že jo, Behemoth, Goblin. A vůbec tady nemůžu najít ty dvě karty. Všechno jsem to prohledala už. Mně napadla ještě taková jedna divoká věc. Ona totiž ještě existuje nějaká Chocobo's Dungeon něco. Varianta, která už nebyla ke koupi nikde, jestli tohle z toho není jenom rozšíření. To by bylo docela čára přes rozpočet. Ale musím se teďka podívat na internet. Trošku se bojím, že to je rozšíření a že si to nezahrajem. Určitě vás všechny zajímají deskavky, proto mě koukáte, že? Tohle je teda v podstatě variace na hru Double. Taková ta postřehová, jednoduchá, kterou můžete hrát úplně i s dětma, no možná s dětma ne, protože ty by vás porazili, protože mají lepší postřeh a větší všímavost. Machikoro, to je taková klasika, už má i hromadu variant, tady to je myslím, že jedna z těch základních. Říkala jsem si, že by mi neměla chybět ve sbírce, že se snažím od ty, my budeme mít kostek, od ty japonské hry a herní hry. Prostě je strašně jednoduchý, stavíte si městečko a snažíte se bodama překonat svoje protihráče. Ale má to japonskou jakože tematiku, i když teda jako ve výsledku potom ta kavárna a pšeniční pole moc japonský nejsou, nebo respektive nemáte z toho nějaký extra pocit japonská, ale vzhledem k tomu, že už vychází asi nevím kolikátá variace, dokonce existuje i legacy varianta hry, to znamená, že vždycky si něco postavíte a potom, když jedete znovu, tak navazujete na to předchozí. Tak si myslím, že to musí být mý sbírce. Jdeme se podívat dovnitř. Pak je to větší, než jsem čekala, pojď. OK, tak tady to je jenom výplňovka, aby to tam moc nelítalo. No, to dáš do spodu, že jo? Dáme do spodu. Jasnačka. Tak co to máme, to jsou nějaký samolepky. A hezký ještě tohle. To je fakt dobrý. Jako ta krabice je hodně povedená. Když teda nechápu, proč to teda udělali tak široký. Když tady evidentně... to udělá tak vysoký, že jo? Když to udělá tak vysoký. No možná, že když to pak rozložíš. Takže některé věci možná budeš jakoby skládat třeba do výšky nebo něco takového. Kooperativní Tower Defense hra. Tower Defense jako lásko deskovka. To je v angličtině? Bohužel. To je spolu. Co je tohle? To je mapa. Hromada tady. To je mapa kampaně. Asi jo. Hej, tady si potom budeš dát, na kolik jste to dohráli, jako to máš v té mobilní hře. Jestli jste to dohráli, že vám proniklo tolik a tolik. To je cool! Víš, jako, že odehráváte ty levely a že dokud neodehráš, tak se nemůžeš posunout, aspoň na jednu hvězdičku. A pak si to prostě jakoby odmáčneš, že jste to odehráli na jednu hvězdičku, anebo na tři, když vám třeba nic neproniklo. To je boží, tohle strašně nebudu vylupovat. Někdy říkáš, že bych měla dělat ASMR vylupování těch deskovek. Jako video. Jo, to bude dobrý. To bude dobrý. Je další mapa. Mapa. Životy. Hustý. To je asi 20 těch žetonků, ne? To bude fakt podle úplně té mobilní hry. Já se na to těším. No mi blbý, že když to budeme hrát ve dvou, tak to asi budeme muset pokračovat v tom hraní ve dvou, ne? Tak to jsou nějaký spely. Jasně, to jsou ty A4. Tohle je ta koule, co všechno rosto. Další část mapy. To bude vyžadovat docela slušný místo na setup, co? To...
jo, tady jsou nějaký skilly. Ještě to nevytahuj, lásko, z toho nevycvakávej to. Dobře, zkušela. No. No, tak jako, let's burn. Knowledge is power. Do you bleed? Jsou nějaké perky, ne? Nebo to je takový ten strom? No to jsou ty postavy. Co máš? Jo, jakože to jsou ty jejich vlastnosti. A tady to ještě pokračuje. Takže tohle to byla jenom mapa. Tohle se taky cool, jak to má ten větej Tower Defense. No, o bože, tak to je boží. Jsou ty jednotlivé postavy. Jo, tady jsou věžky. To jsou monstra asi. Nebo je to, jak máš sestavit nějak mapu, jak ne, dál ne, jdou? Ne, ne, to jsou podle mě monstra, které se posouvají potom po jednotlivých jakoby kouscích té mapy. Že tady ten vždycky chodí třece s řadou dalších. No jo, a nebude to, že jsou třeba nějaký tahací karty, že si tam pak uvidíš právě, si vytáhneš, kolik ti jde monster. Nevím, Marko, co je tohle? Nevím. To taky nevím, to možná bude, že to tam, protože to na to sedí jako na, ten, na tu no, velikost. No a proč to je tolik, že? No protože to budeš podle mě posouvat ty monstra třeba, nebo tak něco. Jo. Jakože tam naskládáš. Že to jako naskládáš a pak taky jakoby posouváš třeba takhle jakože dolů, víš, jakože v lajně. Co je toto? Basic attack. Jo, to je, jsou ty. Ty posta. Ohoho, to je moje, to je moje. Hustý, hustý. To je nejhorší aléria. Není nejhezčí, hej. To jsou ty, reinforcements, ne? Jak je tam vždycky postavíš takhle, a zastavit tě. Má hezkou barvu, co to jo, je? Jo, to taký průhledný, to je nějaký foliový. Hej, tak ta hra vypadá jako božsky, tady to jsou teda evidentně přesně, co se to bude dávat, aby bylo pod tím vidět, co ještě je. Ale tady, bosáci, tady ten je na ty boho, to nejde ani vytáhnout, ten má dole ještě nějaký podstavec. A tady nějaká teda, já si nepamatuju ty názvy těch monsteráků, už je to nějaká doba, co jsem to hrála, ale tak tohle je boží. Tohle je naprosto boží. Jsem fakt ráda, že jsem tu poslední ukořistila. A tady postavy, ale ty jsou taky dobrý, hodně, hodně povedený. Juhu, hustá elfka. Její kočičku? Je, no tak jako promiň, ale tohle je naprosto nejvíc. No, tohle to ona má vždycky, ona má takovou, že ona má takovou kočku velkou. To je ten Ignus, ne? To je ten ohnivý přece. Ano, lásko, já si opravdu nepamatuju jména těch. Já taky úplně ne, ale ne. Tak jako si pamatuju tohle dva. On se přizne, jak na tom závislačíš. Závislačně na tom zastane. Ne, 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 ne. To chci dohrát, pořádně, se všimi achievementama. Trošku mrzení jsme zjistili, že nám tady chybí jeden žeton. To je takhle z těch schopností, těch postav. Tady ten spodní. My jsme koukali i na video a zjistili jsme, že to opravdu od začátku tam chybělo. My jsme to nejdřív prohledávali, jakože je, kde to je, celou krabici, celou postel, nic. Pak jsem koukala na video a zjistila jsem, že to tam takhle nebylo od začátku, takže chybí jedna schopnost toho ohnivýho. Což nás poměrně mrzí, ale jako upřímně ani nevím, jak bych to měla řešit. Potravovat toho člověka, který měl poslední kus na skladě, když to nebyla jeho vina, protože prostě to se asi stalo při dávání dokupy tady toho. Jako teoreticky se to dá nějak nakreslit a neovlivní to úplně extra tu hru, ale chybí to. Nebude to tak krásný a komplet. Před západem slunce jsme se ještě vyprdeli na rozhlednu do Obravku, aby jsme načerpali trošku čerstvého vzduchu. A tady jsem zase nikdy nebyla, to je fajn. A přitom to nemáme tak daleko. Kdo to počmárá, ty, komu to tak muselo vadit. Každopádně jsme dorazili. Skoro na místo, slunce takřka zapadá, to je docela vysoký, co? Vyšlápnem to, ne. S tou hromadou dětí překařící. Víš, jak to buď? Ne. Honzo, kde jsi? Kde jsi, Honzo? Pane, tady. Jak je to postavení z těch křivých stromů, co? Myslí, co? Že ty prkany jsou vůbec jako, že nějaký je to opracovaný, co jenom to. Ale nahoře ale jsou lidi další, tak jsme nahoře. Mě nám blbě. Nebudu vám hát, trošku jsem se bála, teď už je to lepší. Ale nesmím se moc koukat dolů. A už vůbec se nesmím koukat, počkejte. Sem se nesmím koukat vůbec, to je naprosto nechutný. Ale jinak dobrý, a nevím, jsem se bála, když jsem procházela kolem lidí. Cestou sem. No to se taky bojím právě. No, to ono není moc vidět. Je to vysoký!
To je hezký sluníčko. Když to nevypadá, tak na tom fotě jako vypadá, kdyby tady bylo velký slunko, tady už je skoro tma. On tady domů spát, protože je ponoční a mě čeká asi hraní konečně nějaký. Jsem ráda, že jsme se aspoň trošku prošli dneska. Jo, fajn. Po týdnu na čerstvém vzduchu. Jsi se docela i probral. Jsi probral? Jo, nepůjdu spát, zabudu tu PlayStation.